Opatření vzestává v Latvorosity číslo 170 Berlíne Vinky X společnosti České dráhy po směru Ústí na Novém hradu nádraží, Děčín hradu nádraží, B. Šangaj, Rozhodný Lutvánov a Berlín Lutvánov, pravidelný odraz 16 hodin 25 minut od roku 8. nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Ladies and gentlemen, at platform 7, please board the delayed international Eurocity train number 174 EX5 for the company Jessica Garney to Ústí nad Labem.